Za herní balíček Strangerville bych chtěla poděkovat EA, která mi tu hru poskytla. Děkuji moc. Ahoj Freak, zdraví vás Defy u páté části Quickplay na hru 10.4 u Strangerville a koukám, že naši simíci ještě spinkají, tak je necháme dospat a já to střihnu. Tak a už by mohli vstávat, takže jdeme se vyčůrat, vysprchovat, doufám, že tam zase nebude ta kytka a asi budeme podávat snídaní, nebo dáme vařit, dáme zahradní salát, ok. Nebo mi mohla uvařit ona. Tak jo. Všechno snědli. Takže ten zahradní salát udělá ona. A mají nízkou společenskost. My musíme nabírat právě ty lidi, kteří s náma půjdou do boje proti velké rostlině. Takže máme spoustu práce. Myslím si, že s ním budeme muset mít nějaký vztah. Takže uvidíme. To je všechno? Ještě to přesypej. O, není nějak blbě? Hladová je. No, tak to uvař. Fuj! Ty čuně! Mizerná kvalita. Fuj, no tak to ne, jako. Tak to do koše. Ty se klidně z toho najes, ale my půjdeme udělat něco jiného. Sandwich roztopeným sýrem. Ona to snědla a je nesvá, protože jí to prostě nechutná, zbavit se popínavých rostlin, protože ty tady prostě máme. A tak, a ty se najíš, ty bys mohla, máš to vytrénovaný, tak to je v pohodě, mohla bys jí trénovat ještě, prostě čovat souboje. Se najíš, jaká je to kvalita? Výborná, ok. To jsme přesně potřebovali. Zbavit se popínavých rostlin. Tak, pojď sem. Procvičuj s ní. Chci já procvičovat souboje. Čekej. Procvičovat souboje s Samuel. A to je všechno. A ty jo, mohli by spolu zalézt do postele? Ať se mi nabere zábava a společenskost. Co ty? Ty jsi úplně v pohodě, takže zavoláme Květoslavu třeba, pozvat času trávení na pozemek. Tak a ty půjdeš do sprchy a zkusíš uvařit ještě něco. Makarony se sýrem, to bude peklo, ale snad bys to mohla zvládnout. Mac and cheese. Pojď sem, bovočkuju tě. Dočasně očkovaná. Naverbovat boji promocí proti rostlině. Tak, jestli že vám pomohu, tak to bychom měli. Květoslavu a teď zkusíme pozvat ještě Jess. Co? Tak. Ha, už je tady. Takže ji budeme očkovat proti infekci. Alfonso Miffin! Oh, my beanie! Už tam nemám. S ním se mnohem lépe, můžu zase
Co? Ale jistě, že vám pomohu zničit kytku. Takže co teď budeme dělat? Vezmeme všechny. Emery, Květoslavu a Jess a pojedeme s nima bojovat proti rostlině. Nevím, jestli to bude takhle fungovat, ale uvidíme. Jsme tu. Takže dáme sem použít magnetickou kartu. Počkej, kam jdeš? Ty jdeš sem, potřebujeme, aby ses nasadil ochranný oblek. Jít sem společně jsem dala. Teď jo, použít magnetickou kartu. Kam odchází? Zkusíme bojovat. Co tady dělá tadle? Oh, yes! Bojujem. Tady jsou simíci nějaký prostě. Stříkáme na ní nějaký sirite. Úroveň akce týmu. What the fuck? Úroveň infekce týmu. Příkazy pro skupinu. Do útoku dát si pouzičku. Pronikavý váleč. Postupovat opatrně. Úrovně infekce týmu, sakra! A co je tohle? Provedíte nám... Pane bože! Jestli to nezvládneme, tak zase budeme muset dělat infekce. Oh my god, jestli se tohle nepovede, tak se zblázním. Úroveň infekce týmu stoupá. Nemůžu dávat příkazy. Ty vado. Ještě stříkejte. Stříkejte. Infekce úrovně týmu. Ne. Infekce. Příkazy dát si pauzičku do útoku. Postupovat opatrně. Pronikají váleční pokřik. Bože, zlikvidujte jí! Zlikvidujte jí, to je tak napínavý, pane bože, já se zblázním! Ty vole, to okolo se mlátí. Oh my god, rychle! Chcete dopadnout jako ty zimíci, co tady takhle choděj? Chcete tady takhle dopadnout? Tak makejte! Makejte! Oh my god! Oh my god, ještě kousek! Do útoku! Všichni! Do útoku! Honem! Honem!
všichni do útoku. Oh my god, ještě kousek. Ještě kousek. Infekce týmu je špatná. Špatná. Oh, že bychom ji zabili? Oh, gratulujeme, odporná tyranie pro matky konečně spravedlivě skončila. Za své hrdinské vítězství dostanete jako odměnu kousek pramatiky. Pramatky, který si můžete vystavit. Takže je konec. Suchý kytky. A je konec. Takže záhada byla vyřešená, si myslím. Půjdeme domů. A nevím, jestli se tady ještě něco bude dít, nebo co se bude dít, každopádně zvládli jsme to. Což je úplně pecka, paráda, pecka. Ještě trošku jakoby žijou, jo? Takhle jakoby to. Ale nevíme, třeba teď nám napíšou něco. A uvidíme, co to bude. O trochu méně podivné Strangerville. Pramatka rostlin s posledním zavřeštěním padne k zemi. Když se vrátíte domů, všimnete si, že se věci zase začínají vracet k normálnu. Prazvláštní rostliny postupně ustupují a nakažení se začínají probírat ze své noční můry. Strangerville vám hodně dluží, jste hrdinou celého města. Porazili jste pramatku rostlin a navrátili jste Strangerville k normálnu. K pramatce rostlince můžete kdykoliv vrátit a zase ji probudit. Jakmile se pramatka opět probudí k životu, můžete nastavit úroveň infekce podle svého, abyste navodili tu správnou podivnost. To vám umožní zahrát si příběh i s dalšími rodinami. OK, takže jo, já si myslím, že tady tuto část ukončíme. Můžeme se radovat, že jsme to všechno zvládli. Já si myslím, že prostě pro toho, kdo to viděl teďkonc u mě, nevím, jestli bude mít chuť si to zahrát jakoby sám, ale zase to bylo něco jiného. Docela jsem se u toho bavila a Strangerville je teďkonc normální, takže dá se tady normálně žít, pramatka rostliny je zničená a myslím si, že to bylo fajn. Já vím, že tohle video je sice sakramentsky krátký, ale je to hold poslední díl. Už nemáme tady co dělat, záhrada je vyřešená, takže končím tenhle ten quick play, doufám, že se vám to líbilo. Přeju vám, aby se vám to taky takhle povedlo. Mějte se úžasně, skvěle krásný, nejkrásněji, hrajte si míky a příště se. Ahoj, freaks, ahoj, ahoj, ahoj!